Tento film je o dopravě ve městech. Doprava ve městech byla revizí dopravní politiky Evropské unie identifikována jako kritická oblast již v roce 2006. Že tomu tak skutečně je, asi znáte ze své vlastní zkušenosti. Samé auto, samá zácpa, randál ve dne v noci a dýchat se to nedá. V prosinci 2010 IRUS uspořádal kulatý stůl na téma udržitelná doprava ve městech a v tomto filmu reprezentujeme hlavní závěry kulatého stolu. Doprava ve městech v rámci principů subsidiarity spadá zejména pod zodpovědnost měst. Doprava má podstatný vliv na kvalitu ovzduší ve městech a na zdraví obyvatel. Evropská unie se touto problematikou začala taky zabývat v posledních letech, a to především kvůli kvalitě životního prostředí a dopadu dopravy na zdraví obyvatel. Evropský parlament vznesl požadavek v roce 2009, aby velká města, alespoň velká města v Evropské unii, zpracovávala tzv. Akční plány městské mobility. Tyhle plány, respektive jejich existencí, podnítila přidělení dotací v příští vlně evropských fondů. Proto můžeme předpokládat, že města sama budou chtít tyto plány zpracovávat, aby získala v příští vlně fondu dotací. O vývoji přepravních výkonů u nás mluví pan inženýr Jan Spousta z Centra dopravního výzkumu. Máme přepravní výkony nebo mobilitu. Ta mobilita u nás před tím rokem 1990 byla velmi, velmi nízká. My sice měli vysoký podíl veřejné dopravy, ale ta individuální doprava byla vlastně poloviční proti těm srovnatelně velkým státům západní Evropy. V roce 2005 pomalu se přibližujeme v té individuální dopravě, ale co bych řekl, že je podstatné, ne podíl veřejné dopravy klesá. Třeba ve srovnání s Švýcarskem přepočteno na jednoho jsme se dostali už pod hodnoty, které má Švýcarsko, které je známé tedy jako země s nejlepší veřejnou dopravou. Doprava ve městech se určitě netýká jenom automobilů. Týká se především nás lidí, kteří se v tom městě pohybujeme. A v téhle souvislosti je možná lepší než slovo doprava používat slovo mobilita. A zde vystává otázka, jak snížit negativní dopady automobilů na město, na městské prostředí. Jak to udělat, abychom víc chodili a méně používali auta, abychom víc jezdili na kole. O důležitosti chůze ve městě mluví paní Jonová z občanského sdružení Pražské matky. Často si neuvědomujeme, že chůze je základním způsobem dopravy ve městě. Podporovat chůzi a rozvíjet pěší dopravu ve městě znamená také snižovat negativní dopady automobilové dopravy jak na prostředí města, tak na zdraví jeho obyvatel. Je totiž třeba si uvědomit, že velký automobilový provoz přináší ve všech městech velké zhoršení kvality ovzduší, na kterou potom doplácí zdravotní stav. Automobilová doprava má tedy spoustu negativ, které dopadají nejen na prostředí města, ale i na zdraví jeho obyvatel. Čím více je ve městě aut, tím hůře se nám dýchá, protože například prašnost je důsledkem přetíženého města. Kvalita ovzduší v Praze je například téměř tak špatná jako na Ostravsku. Automobilismus přináší také obrovské problémy dětem, neboť nemají dostatek pohybu ve městech. To znamená, že děti trpí obezitou, což je velká metla. Nejde jenom o fyzické zdraví, ale jde i o psychické zdraví a o sociální důsledky. Ty jsou zejména u dětí velmi patrné. Děti jsou totiž nesamostatné strašně dlouho, vlastně až na práh samé dospělosti a nejsou schopny a nemají příležitost se naučit samostatně řešit situace, dokonce samostatně se pohybovat i v automobilovém provozu, v dopravě vůbec. Je nutné, aby byl každý jedinec, každé dítě, ale dokonce i rodič veden k tomu, aby omezoval jízdu autem a snažil se od útlého dětství s dítětem chodit do školy a postupně ho učit chodit samostatně z důvodu, které jsme již uvedli. Chceme-li mluvit o plánování
udržitelné dopravy nebo o plánování udržitelného rozvoje dopravy, je potřeba současně mluvit nebo do toho zahrnout i plánování jakési strategické rozvoje pěší dopravy. Jakékoliv plánování a jakékoliv změny společenské totiž nejsou možné bez spolupráce různých rezortů nebo různých skupin obyvatelstva. Podporovat pěší dopravu se rozhodně vyplatí všem, jak městu, tak každému jednotlivci. Znamená to totiž, že pokud bude více chodců ve městech, bude jezdit méně aut, to bude mít za následek zlepšení zdravotního stavu, zlepší to životní prostředí. Mluví Tomáš Cách, dopravní urbanista, člen komise Rady hlavního města Prahy pro cyklodopravu, odborný poradce národního cyklokoordinátora a člen pracovní skupiny Ministerstva dopravy pro cyklistické úpravy legislativy. Dobrý den, pane Cách. My jsme se s vámi přišli pobavit o cyklistice. Jízda na kole je sice jedním z tradičních způsobů pohybu, ale bylo by zavádějící chápat pouze cyklistiku jako volnočasovou aktivitu, je to také doprava, tedy cyklodoprava. No ale my všichni vždycky se pohybujeme více druhy dopravy. To samozřejmě. Každý z nás někdy chodí pěšky, někdy jezdí veřejnou dopravou nebo autem a někdy třeba také na kole. Samozřejmě například v Praze ještě pro mnoho lidí toto není automatická součást života, ale na mnoha místech je mnoho lidí prostě zvyklí se chovat tak, že se potřebují dostat z bodu A do bodu B a třeba právě využijí to jízdní kolo na místo jiného prostředku, protože to je v danou situaci pro ně prostě nejvýhodnější. A kdy pak je kolo nejefektivnější? Tak, nejefektivnější je především zastavěném území, ať ve městech, v obcích, ať pro obyvatele nebo návštěvníky, a to na krátké vzdálenosti nebo střední v řádu několika kilometrů. Samozřejmě můžete využívat kolo i na dlouhé vzdálenosti, tak může být konkurenceschopné třeba automobilové dopravě, když ho kombinujete nejčastěji s veřejnou dopravou, nejlépe kolejovou. A co je hlavní výhodou cyklodopravy? Tak hlavní jsou benefity, které přináší nejenom samotnému uživateli, ale i všem ostatním, ať už z hlediska jakékoliv spotřeby energie nebo pro záboru prostoru, ale pak je to právě především zdraví, vůbec nějaká sociální soudržnost a ve výsledku kvalita života. Tedy ve výsledku to jízdní kolo napomáhá vlastně tomu prostředí, které je pak příjemné žít. No ale jako cyklista na kole nemám plno dopravních problémů? Tak, záleží podle toho, kde se nacházíte a kde se chcete na tom kole pohybovat. Určitě místa nebo města, kde ta cyklistická doprava je již dlouhodobě nějakým způsobem podporovaná, ten prostor zohledňuje i tu cyklistickou dopravu, tam se vám pohybuje naprosto krásně a bezpečně. Tam, kde se s tím teprve začíná nebo kde se s tím ještě nezačalo, můžete narážet na různé bariéry, ale nejčastěji to jsou vlastně úplně zbytečné umělé bariéry, které vychází pouze z toho, že to jízdní kolo není ještě dostatečně pochopeno. Takže to není kopcovitost. A není to počasí. V žádném případě, a vychází to i z mnoha průzkumů, které byly prováděny jak v zahraničí, tak i třeba v Česku nebo přímo v Praze. Zdaleka se nejedná o počasí, terén nebo nějaké takovéhle převážně přírodní vlivy. Tím nejzákladnějším problémem je opravdu bariérovost umělá a tedy nejčastěji strach třeba z motorové dopravy. No a jak dosáhneme lepší soužití jednotlivých složek dopravy? Tak, těch úrovní je samozřejmě více, ať už je to klíčové samozřejmě mezilidské chování, tedy ty problémy zdaleka nesouvisí pouze s nějakým druhem dopravy, ale především v těch mezilidských vztazích, vzájemné toleranci a tom, jak se k sobě chováme obecně. Tím druhým zásadním rozměrem je potom samozřejmě vůbec technický stav toho prostoru, ve kterém se pohybujeme, nebo vůbec ta opatření, třeba té infrastruktury, která mohou buď to působit tak, že této vzájemné toleranci a soužití vzájemnému napomáhají, anebo ho naopak znesnadňují. Takže otázka pak samozřejmě, kterou z těch cest se chceme vydat. A nelze podporu cyklistiky chápat jako podporu úzké skupiny lidí? Tak, bylo by určitě velmi zavádějící a smutné, kdybychom podporu pěší nebo cyklistické dopravy, bezmotorové dopravy obecně, chápali jako nějakou pozitivní diskriminaci úzké zájmové skupiny. Je to věc, která ve výsledku pomáhá úplně všem.